Ahoj, tady Martin Michálek ze Zvru Dolu. V tomto videu se budeme zabývat další magickou třípísmenou zkratkou a to konkrétně PVA. Co je to PVA? Progresivní webové aplikace. Jsou to webové aplikace, které přebírají některé funkcionality nativních aplikací. Proč to chtít? A rozdíl mezi webovými a nativními aplikacemi z pohledu biznisu a v tomto videu budeme více netechničtí. Z pohledu biznesu vlastně, nebo vlastně provozovatele webu či aplikace je zajímavé to, že co se týká měsíčních návštěvníků, nebo co se týká toho vlastně, kolik jste schopni dostat na tu věc uživatelů, tak z tohohle pohledu jsou hrozně zajímavé weby. To je ta věc, kterou vidíte vlastně tady vlastně na tomhle grafu nalevo. A co se týká ale míry zainteresovanosti, to znamená, pokud už toho uživatele máte, máte značku, která je zajímavá a máte službu, která je pro něj zajímavá, kam se může často vracet, tak z tohohle pohledu je pak samozřejmě zajímavá nativní aplikace. A tady Luk Vroblevský, od kterého mám tenhle graf, tak ten rozdíl ukazuje na dvou slovech, a Aplikace je rich jako intenzivní a, uživatelský prožitek, kdežto web a, je reach, to znamená, je to schopnost a, vlastně oslovit širokou masu uživatelů. Pojďme se podívat, a, jaké vlastnosti mají progresivní webové aplikace. A, Ono vlastně je to takový jako balíček, který nemá úplně začátku a konce. Vy můžete mít progresivní webovou aplikaci, vlastně vyrobenou prakticky za hodinu, dvě hodiny práce a, a bude splňovat nějakou základní definici progresivní webové aplikace. Je to, tím myslím, jako progresivní webovou aplikaci z webu. A co se týká těch vlastností, které můžete od progresivní webové aplikace chtít, tak je jich celá řada, když vezmu ty pokročilejší, tak nějaké jako offline ovládání, když, když se zamyslím nad tím, vlastně, co, je dobrý na běžných nativních aplikacích, tak můžete dostat třeba přístup k hardwareu, přístup ke stavu baterky, jo, věci, které prostě dřív pro běžný web nebyly Nebyly možné. A já tady, to tady vezmu z, z pohledu těch nejjednodušších a nej, nejčastějších vlastně feature uh, progresivních webových aplikací. Takže uh, push notifikace je feature číslo jedna. Push notifikace, uh, znáte, uh, je to vlastně pro provozovatele webu, je to nový způsob, jak otravovat uživatele, kteří na ten web někdy přišli. Vy si musíte, můžete zaregistrovat takzvaného service workera, který vlastně běží v tom prohlížeči pořád a, a posílat uživateli push notifikace kdykoliv se vám zlíbí, samozřejmě s rozumem. A, a výhodné je to proto, že vy jste schopni s ním nějakým způsobem komunikovat podobně, jako to děláte třeba v newsletteru a tak dále. Push notifikace se vlastně zobrazují buď přímo v prohlížeči, nebo v některých operačních systémech, přímo jako nativní, nativní notifikace. To je, to je opravdu zajímavá a řekněme, že pro většinu webařů nejzajímavější aktuální vlastnost PVA. Já tady udělám takové rychlé demíčko dalších vlastností a to přímo už na vzhůru dolů CZ. Tak jako jedna, jedna z dalších věcí, co můžete od progresivní webové aplikace chtít, tak je běh offline. Jo? Já tady vypnu teď teď připojení a uvidíme, jak si s tím poradí ten web. Tady ten běh offline je dělaný hrozně jednoduše, respektive je tady vlastně jedna chybová stránka, která se zobrazí ve chvíli, kdy hm, vlastně jsem offline. To je samozřejmě dobré, protože pokud byste provozovali tohle jako aplikaci uvnitř operačního systému, tak samozřejmě je dobré toho uživatele informovat o tom, pokud offline bude. Ta offline funkčnost může být daleko pokročilejší, samozřejmě. tohle je uh, ta nejjednodušší uh, možnost a řekněme povinná možnost pro každou progresivní webovou aplikaci. Další věc, kterou vlastně díky tomu, že si uh, vlastně takhle nainstaluju, PVA nebo na už si toho Service Workera a o těch technických věcech se budeme bavit v tom dalším videu. Tak další výhoda je mít, mít vlastně možnost ji nainstalovat. Hodně do PVA šlape Google, a ve, v jeho prohlížeči na, operačním, na jeho operačních systémech je možné ty vlastně progresivní aplikace instalovat. Já si tady vlastně můžu v rámci Mac OS si můžu nainstalovat tuhle zhru dolů jako aplikaci. Jak to udělat se dozvíte v tom dalším videu, tady si to jenom ukážeme. Já se tady nainstaluju vzhůru dolů, díky tomu vlastně se mi vzhůru dolů tady objeví mezi ostatními aplikacemi. Můžu si to, můžu si to normálně otevřít. Jo je to vlastně jako samostatná záložka. Ne, že, zdro, ne, že by zrovna u vzhůru dolů tohle mělo velký smysl, ale je to věc, která si myslím, že je zajímavá pro každého, kdo dělá nějakou aplikaci, kde se lidi můžou hodně často vracet. Řekněme, řekněme, že, řekněme, že hm, tohle je směr zajímavý nejenom pro Google a v, jako ten ekosystém kolem něho hodně nebo jako více, než bylo u nich obvykle do progresivních webových aplikacích, aplikací šlápl Apple na iOS 13, vlastně v poslední verzi, a teď před pár dny vlastně se docela hezky posunul Samsung, který vlastně jako v Galaxy Store, což je jako obchod jejich, s aplikacemi, tak umožnil instalování uh, progresivních webových aplikací stejně, jako by to byly uh, nativní aplikace. Totež se děje uh, v Google Play uh, a myslím si, že tohle, tohle bude uh, přibývat. Takže, uh, pokud máte něco, co je mm, nějakou funkcionalitu uh, v webu, která je vhodná nebo porovnatelná vlastně s nativními aplikacemi, můžete pomocí webových technologií udělat víceméně standardní aplikaci instalovatelnou do operačních systémů, jako je tahle. A jak to udělat? Tak na to se podíváme v tom dalším videu, které už bude čistě technické. Těšilo mě, ahoj.